Dobrý den, jmenuji se David Kachlík a jsem přednostou Ústavu anatomie 2. lékařské fakulty. Vítám vás na dnešním kostohraní a tématem budou kosti nohy. Když se podíváme na tento model, vidíme dvě kosti BRC, a to velkou holení kost, neboli tibie, a menší lítkovou kost, neboli fibula, které tvoří konec BRC a přes takzvané hlezno navazují na nohu. Tyto dva útvary na obou kostech se nazývají vnitřní a vnější kotník, takže kotník si potom můžeme jen zlomit, protože je to kost. Podvrtnout si můžeme kloub, který nám spojuje obě dvě kosti s nohou, čili bérec s nohou, a tomu kloubu říkáme hlezení nebo hlezno. Takže si odteď pouze kotník zlomíte a hlezno podvrtnete. Když se podíváme na tento model nohy, zeleně jsou naznačeny kosti, kterým se říká osa tarzí, neboli zánártní kosti. Oranžově jsou naznačeny nártní kosti, osa metatarzí, a různými odstíny modré, potom 14 článků. Na noze nazýváme těchto pět dlouhých paprsků prstce. Na ruce jim říkáme prsty, na noze prstce. V ortopedii se často používají termíny zadonoží, které odpovídá zánártí, středonoží, které odpovídá nártu, a předonoží, které odpovídá právě článkům prstců. No a když hrajete fotbal, můžete kopnout nártem neboli šajtlí, můžete kopnout placírkou neboli touto vnitřní stranou nohy. Tak, když se na tu nohu podíváte, vidíte, že na rozdíl od ruky neleží v rovině, ale že vytváří klenbu. Jak je ta klenba vytvořena, si povíme, až probereme jednotlivé kosti. Tak, a začneme tou největší kostí, na které také stojíme. Proto tomu říkáme pata, tomuto místu, a té kosti potom patní. Takže toto je největší kost nohy vůbec, říkáme ji kost patní, a pata je tato vlastní struktura dole vzadu, na které stojíme. Zezadu se nám potom na ní upíná takzvaná achilová šlacha, úponová šlacha trojhlavého lýtkového svalu. Tak, na této kosti nacházíme kloubní plochy, na kterých nám potom bude sedět druhá kost. Této kosti říkáme hlezení a obě dvě ty kosti takto spolu souvisejí. Ta patní kost se latinsky nazývá calcaneus, ze slova calx, pata. Hlezení kost se nazývá talus. Talus ve starořečtině znamenalo kostka, hrací kostka, protože z hovězích hlezených kostí se dělaly kostky, s nimi se hrálo. A obě dvě ty kosti potom na sobě takto hezky sedí. Hlezení kost má zhora kloubní plošku pro vidlici obou bercových kostí, které jsme viděli předtím, čili pro hlezení kloub. Tak, to jsou ty dvě největší kosti. Když se nám hlezení kost zlomí, jak vidíte, je z horní i z bočních částí pokryta chrupavkami, stejně tak z dolní části a i z přední části. Takže víc než 3/5 povrchu té kosti tvoří chrupavky, proto se její zlomeniny také špatně hojí. Tak, další kostí je tato. Připomíná nám trošku jednu kost ze zápěstí, vypadá trošku jako lžička, nebo jako taková široká miska, říká se jí loďková kost os naviculare, kde latinsky navis znamená loď. Z této strany to má takový výběžek, kterému říkáme drsnatina, a tento výběžek míří dovnitř nohy, odborně mediálně, a pokud si koupíte příliš malou obuv, tak vás z boku právě tato část může tlačit. Obecně vypadá opravdu jako lžička a tady tato jamka nám nasedá na hlavici hlezení kosti pěkně, a na opačné straně jsou tři plošky pro další kosti. Takže pokud si ji umístíme sem
do plastelíny, tak můžeme potom přiložit další kosti, které se v ose nacházejí. Ty kosti, jak vidíte tady, jsou to tři kostičky, které jsou si podobné svým tvarem a nazýváme je klínovité. Pozor na záměnu s kostí, kterou nacházíme v lebce, té se říká klínová. Tyto nazýváme klínovité, latinsky osa cuneiformia, kdy slovo cunes znamená klín. Opravdu, když se na ty kosti podíváte, tak mají trojúhelníkový tvar. Jedna, druhá, třetí mají přibližně trojúhelníkový tvar. A svým klínem míří ale každá jinam. Říkáme jim přístřední, prostřední a boční. Neboli mediální, intermediální a laterální. Ta přístřední, která je umístěna navnitř, míří klínem do hřbetu nohy. Prostřední potom míří stejně jako ta boční klínem do chodidla. A můžete z nich potom vytvořit takovouto krásnou klenbu. A tato klenba připomíná trošku klenbu starých mostů, kdy uprostřed tu klenbu drží klenák, což je pro nás tato prostřední klínovitá kost. Kdybychom ten klenák vytáhli, klenba se zhroutí. A vidíte potom i hezky na noze ty kosti zde. Máme přístřední, prostřední a boční klínovitou kost a je i na tom modelu krásně vidět, jak tvoří oblouk mostu a podklad klenby nohy. Tak. I z toho modelu je vidět, že nejde ty kosti složit do plochy, protože poslední, sedmá zánartní kost, které se říká krychlová, os cuboideum, cubus krychle, ačkoliv vidíte na tom tvaru, že není úplně krychlová, je to spíš hranol, který ještě dozadu seseknutý, ale ze všech těch kostí zřejmě nejvíc připomíná krychly, proto tento název. Tak tato krychlová kost není umístěna přímo z boku, ale je umístěna ještě více posunutá a natočená do strany. Takže do tohoto modelu bychom ji mohli přiložit přibližně sem, ale v skutečnosti, jak vidíte, to úplně neodpovídá, jak je vidět tady na modelu, protože je tato kost připojená také přímo na patní kost směrem dozadu tímto způsobem. Čili je takto natočena. Ty kosti nám potom vlastně tvoří dva takové paprsky vedle sebe. Jak vidíte na tom modelu, je to prostorové, ale můžeme si představit dva nosné paprsky, patní kost a krychlová kost, které máme víc na vnější straně a poněkud výš a na vnitřní straně hlezení kost, loďková kost a 1, 2, 3 klínovité kosti. Tak, to je oblast zánártí, osa tarzí. Na to nám potom budou navazovat pět nártních kostí, osa metatarzí. Když se na ně podíváte, na všech můžete popsat totéž. Mají hlavičku, která míří dopředu ke koncům prstců, tělo, za které ji držím, a pázy, neboli základnu. Ano? Jaký je mezi nimi rozdíl? Když se podíváte na palcový, který se nachází na vnitřní straně, tak je ze všech nejtlustší a svoji základnu má takovou fazolovitou. Ano? To proto, že i tady na té přístřední klínovité kosti máme fazolovitou kloubní plochu, které na sebe hezky nasednou a vytvoří kloub. Naopak pátý je zvláštní tím, že na své základně má přirostlou tuto zvláštní část. To byla dříve samostatná kost, která nám během vývoje srostla a jak vidíte i na tomto modelu, více nám vystupuje do strany, doslova trčí a je to další část nohy, která by nás v úzkých botách mohla tlačit. Říká se jí drsnatina a slouží k úponu delších svalů. Tak a máme pět nártních kostí, ale jenom čtyři zánártní kosti. Tak jak spolu souvisejí? Přístřední klínovitá kost, jak jsme si řekli, svou fazolovitou plochou, je skloubena s první nártní kostí. Prostřední klínovitá kost je skloubena s druhou nártní kostí. A boční klínovitá kost je skloubena s třetí. No a čtvrtá a pátá nám zbyly na
o něco větší krychlovou kost. A jak vidíte i na té krychlové kosti, tak tady máme dvě kloubní plochy, vnitřní a vnější, které nám právě slouží, jak si můžeme ukázat tady, pro přikloubení dvou kostí. Nártních přibližně tímto způsobem. Tak a tím jsme vyřešili záhadu, jak pět nártních kostí skloubit se čtyřmi zánártními. Jak vidíte, v této oblasti máme zde samostatné články prstců. Těch článků prstců je na každém prstci tři, kromě palce. V případě palce máme pouze základní a koncový, u ostatních máme základní, střední a koncový článek. Vidíte, že u těch nejmenších prstů, u čtvrtého, pátého, jsou například ty střední články opravdu velmi malé. I na nich můžeme popsat základnu, tělo a hlavici. Když se podíváte na model, tak na modelu je vidět, že i mezi jednotlivými články ty klouby nejsou úplně rovné. Na ruce je nacházíme v jedné rovině, můžete ruku krásně položit, ale u nohy ne. Když si z ruky udělám nohu, tak jsou ty články přibližně takto umístěny, aby při došlapu nám dobře brzdili a pérovali s celou nohou, čili jsou mezi nimi trošku jiné úhly a neleží takhle rovně. Když je noha takhle rozplácnutá, říkáme jí, že je ta noha plochá. Čím se dostáváme k nožní klenbě? Ano, když se podíváme na tento model, je vidět, jak je noha vyklenutá a na noze můžeme rozeznávat klenbu podélnou, která vede od paty na patní kosti až k hlavičkám těch nártních kostí, metatarzů, zejména nejvíce váhy nám sedí na hlavičce prvního, pak druhého a postupně se ta zátěž snižuje. Příčná klenba nám prochází středem zánártí, právě místě, kde máme řetězec tří klínovitých kostí a zde krychlové kosti. Takže to je klenba nohy, která nám dovoluje přenos celé váhy těla, která je průměrně 75 kg na poměrně malou nohu a vidíte, že i tento model dokáže trošku pérovat. Na poslední dvě kosti, které tu vidíte, jsou tyto dvě malé. Ty nacházíme právě mezi palcovým nebo první, mezi palcovou nebo první nártní kostí a příslušným základním článkem palce nohy. Ano, v modelu tyto kostičky nemáme. A nacházíme je tady v úponových šlachách malých svalů a říkáme jim sezamské kosti. Jak vznikly? Vznikly tak, že šlacha se pohybuje po boku hlavičky, je namáhána dotykem z hlavičky, zesiluje se a nakonec nám takto zkostnatí do této sezamské kosti. Největší sezamskou kostí v těle je češka neboli patela, kterou nacházíme v kolenním kloubu vepředu a když si klečíte na ní, dokážete si ji i sami vyhmatat. Na noze obvykle míváme dvě, tady u palcového kloubu, někdy i další u kloubu ostatních prstců. No a na tomto modelu máme potom naznačeno různými barvami začátky a úpony svalů. Pro nás potom funkčně je důležité vidět, kde sval začíná a kam se upíná. A červenou barvou jsou naznačeny začátky svalů, modrou barvou potom úpony. Takže jako příklad si uvedeme tento velký sval, který se nám upíná právě na patu achilovou šlachou, trojhlavý lýtkový sval. Tolik k dnešnímu kostohraní, které se týkalo kostí nohy. Děkuji za pozornost a hezký den.